se na ní smála. Tam byla, ne, tady. Krásná. Jo, takhle. Tak bych jsem dneska vyšel, až se odmohla být. Co ten Jule? Jo, dočekám před KFC.
Šumka, Palackého náměstí. Palackého náměstí, přestup na metro, příští zastávka Výtoň.
Horská vodárna. Příští zastávka Kublov. Thank you.
nádraží Brně. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus. Please exit the tram.